bezstarostný život následníka trůnu, máš sebrat vojsko a odebrat se s námi do Itálie, tak jednou skončí. Mám skvělý nápad, oženíš se. Neděkujeme. Protože povinnost volá. Princezna už je ve městě, bude nocovat v klášteře. Vidím, že válka, ze které se vracíš, musela být velice obtížná. Učňovská léta budoucího českého krále. Lepší jeden Lucemburg za horama, než půl Přemyslovce doma. V historické komedii. Co mám udělat? Řídit se vůlí národa, aby ti nebyla jednou připisována nečinná lhostejnost. Slasti otce vlasti. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.